Dobrý den, dámy a pánové. Naším tématem dnes opět bude zkouška na úrovni B1 z češtiny pro cizince. U této zkoušky se musíte umět představit. Budete muset mluvit o sobě. Takže si dneska poradíme, jaké fráze byste mohli používat a co byste například mohli říkat. Nejprve se musíte představit. Můžete říct například dovolte, abych se představil, nebo dovolte, abych se představila. Potom řeknete svoje jméno. Samozřejmě můžete říct já jsem Jana, ale je lepší a bude to vypadat lépe, když řeknete například jmenuji se Jana Bílá, nebo jmenuji se Viktor Ivanov a jsem z Ruska, nebo a pocházím z Francie, nebo z USA, z Anglie, ze Španělska, z Ukrajiny. No, však vy víte, odkud jste. Potom řeknete, kolik vám je let. Takže je mi 25, je mi 17. A k tomu můžete, ale nemusíte říct let. Dále řeknete něco málo o své rodině nebo o tom, kde bydlíte. Například jsem svobodný nebo jsem svobodná. Jestli máte manžela nebo manželku, jsem ženatý, jsem vdaná. Jestli už ne, ale měli jste, může to být jsem rozvedený, jsem rozvedená. A jestli váš manžel nebo manželka zemřeli, jste vdova nebo vdovec. V současnosti bydlím kde? V současnosti bydlím v Praze. Nebo v současnosti bydlím na Ukrajině. Bydlím teď ve Velké Británii, ale chci dělat zkoušku z češtiny. V současnosti znamená teď. Zase je to taková fráze na vyšší úrovni. Potom musíte říct něco o svém zaměstnání, jestli pracujete. Můžete říct například pracuji jako co ve firmě XY. Takže například pracuji jako účetní ve firmě Exxon. Nebo pracuji jako marketingový manažer v komerční bance. Nebo nevím. Takže co je vaše pozice, co je vaše profese a můžete také říct, kde přesně tak pracujete. A nebo nemusíte, jestli chcete. Můžete říct například pracuji v bance. Možná máte svůj biznis. Můžete tedy říct podnikám, mám vlastní obchod, mám vlastní firmu nebo něco takového. Nebo jsem už v důchodu, už nepracuju. A nebo jestli jste třeba matka, která se stará o domácnost a nechodí do práce, můžete říct jsem doma, starám se o děti. Možná jste ještě student, potom můžete říct momentálně navštěvuji přípravný kurz českého jazyka. Nebo studuji co, kde. Studuji chemii na VŠHT, jestli už studujete, nebo možná studujete ve své vlastní zemi a chcete dělat magisterský program v České republice. Nebo připravuji se na studium v češtině, připravuji se na přijímací zkoušky. Dále byste mohli říct něco o Česku, o České republice. Proč vlastně studujete češtinu? Můžete říct, jak dlouho už tady jste. Přijel nebo přijela jsem do České republiky potom řeknete nějaký údaj, měsíc a rok, nebo jenom rok. A teď, co děláte? To už jste možná řekli. Takže to nemusíte opakovat. Takže například přijel jsem do České republiky minulý rok nebo před 6 měsíci nebo
v říjnu 2020 a podobně. A teď bydlím v Praze, anebo a teď studuju a teď pracuju. No. Potom můžete říct, co se vám tady líbí a nelíbí, například nějak trošku rozšířit ještě to téma Česka. V České republice se mi líbí co, ale moc se mi nelíbí něco jiného, třeba co vám tady vadí, co pro vás je překvapení, co pro vás bylo neobvyklé, nezvyklé. No a vlastně jsme se dostali k jazykům. Takže můžete něco říct o češtině a dalších jazycích, které umíte. Učím se česky už půl roku, už 2 roky, už dlouho, protože chci v češtině studovat, protože tady žiju a pracuju a chci se domluvit, chci rozumět, co lidé říkají a podobně. Kromě toho mluvím dobře německy a výborně anglicky a taky trochu španělsky a domluvím se rusky. Můžete říct, co je váš mateřský jazyk. Můj mateřský jazyk je francouzština nebo vietnamština a podobně. Dále můžete říct něco o svých hobby. To jsou koníčky a zájmy. Ve volném čase rád nebo ráda děláte co? Ve volném čase rád sportuji, ve volném čase ráda chodím na procházky do parku a podobně. Zajímá nebo zajímají mě co? Zajímá mě literatura. Zajímají mě francouzské filmy a podobně. Co vás baví? To znamená, co rádi děláte. Baví mě bowling. Baví mě hrát basketbal a podobně. No a nakonec byste mohli říct něco o svých plánech do budoucnosti. Takže například příští rok budu studovat na ČZU nebo na ČVUT nebo na Masarykově univerzitě. Doufám, můžete přidat. Nebo v budoucnosti bych chtěla pracovat jako překladatelka. Nebo mám v plánu, případně plánuji, co dělat. Jo, takže mám v plánu vystudovat českou vysokou školu a potom si najít dobré místo a vydělávat hodně peněz. Tak, to by byla taková kostra. Já bych vám jenom chtěla připomenout, že jestli se vám moje videa líbí, můžete se přidat tady na YouTube, buď mě prostě sledovat, jaká nová videa přidávám, nebo se stát členy mého kanálu a zaplatit si za členství a tak mě trochu podpořit. To je LearnCzech online. Nebo se přidejte na Telegramu do skupiny Čeština pro cizince iLearnCzech a tam si můžeme trochu popovídat, a nebo mě najdete na www.patreon.com/iLearnCzech a tam se mi můžete trošku finančně odměnit za to, co tady publikuji. Ale teď už jdeme na konkrétní příklad toho, jak byste mohli o sobě mluvit u zkoušky. Dovolte, abych se představila. Jmenuji se Valeria Ivanova a pocházím z Ruska, konkrétně z Moskvy, což je hlavní město. Je mi 18 let a jsem svobodná. V současnosti bydlím v Praze na Masarykově koleji, která se nachází v Dejvicích, ale chtěla bych si pronajmout byt. Právě jsem absolvovala přípravný kurz českého jazyka a připravuji se na přijímací zkoušky na vysokou školu. Kromě češtiny mluvím rusky, to je můj rodný jazyk, dále anglicky
a trochu španělsky. Chtěla bych studovat marketing na Podnikohospodářské fakultě Vysoké školy ekonomické v Praze. Přijela jsem do České republiky minulý rok na podzim a moc se mi tady líbí. Je tady krásná architektura a MHD vždycky jezdí včas. Samozřejmě se mi ale stýská po rodině a po kamarádech. Co se týká mých koníčků, ráda plavu a čtu detektivní romány. Také mě zajímají módní trendy a baví mě dívat se na videa na YouTube. Jak jsem řekla, chtěla bych v Česku studovat a až dostuduji, buď tady zůstanu, nebo se vrátím domů. Ale kdo ví, co bude, uvidíme. Tak, teď jsem mluvila necelé 2 minuty. To znamená, že když si připravíte text, který byl přibližně tak dlouhý jako ten můj, měli byste být schopni mluvit o sobě 2 minuty. A to je dobré, ale vy můžete u každé informace, kterou jsem tady dala, ještě něco přidat. Například můžete říct něco více o svém městě, nebo můžete říct něco více o svých blízkých, například, že máte přítele nebo přítelkyni, že budete mít svatbu, nebo že máte bratra a sestru, já jsem o tom tady nemluvila, nebo že máte nějaké zvíře, které máte rádi. A dále můžete říct, kde byste například chtěli bydlet, jaký byt byste si chtěli pronajmout, nebo na které vysoké školy se hlásíte. Samozřejmě můžete více mluvit o své práci. Můžete také říct trošku detaily o tom, jak dobře umíte jazyky, jestli jste udělali nějakou zkoušku a proč chcete něco studovat, jestli plánujete studovat. Čím byste chtěli v budoucnu být, jakou profesi byste chtěli dělat, až dostudujete. Nebo můžete samozřejmě uvést více detailů o tom, co se vám tady líbí nebo co vám chybí v Česku. Také máte určitě více koníčků. O koníčcích byste asi mohli mluvit dost dlouho, ale stačí přidat jenom něco málo. A nebo můžete více rozvést svou budoucnost. Tak, to už by ale dneska stačilo a teď je řada na vás, takže můžete buď tady dole v komentářích na YouTube napsat něco o sobě, vyzkoušet si to v češtině, a nebo mi můžete napsat na Telegramu. Mějte se hezky, nashledanou.